jeseň je jako svěží jarní vánek, který obležuje na těle i na duši. A kdo píseň zpívá, ten obdarovává toho, kdo poslouchá. Píseň lidová to je ta, která k nám přichází od našich rodičů a prarodičů. To je ta, kterou nám naše maminka zpívala nad kolébkou. Byl to obyčejný lid, kdo ji složil a poprvé zpíval. A my jsme mu proto za to vděční. Taková píseň má určitě zázračnou moc, jinak by nemohla přežít tolik lidských generací a potěšit tolik lidských srdcí najednou. Příjemný a dobrý večer vám všem. Vítám vás na tradičním už 6. setkání mužáckých sborů na Vrbici. Vítám vás jménem vrbeckých mužáků. Vítám všechny domácí i přespolní, kteří na dnešní večer přijali pozvání a přišli nebo přijeli, aby tu s námi společně prožili pěkné chvíle při písničkách. Vítám také všechny účinkující. Úvodní písnička Vrbecká dědina na vysokém kopci stojí, která dala název celému setkávání mužských sborů, nám zaspívali děvčata Kachyňovi a zahájili nám tím dnešní zpívání. No, Kachyňova není už ani jedna. Dáša je Osičková a Marcela, která bydlí v Praze, je Melková. Určitě se s nimi ještě dneska večer uvidíme, takže uvidíte. Jsou hosty dnešního večera a že písnička nelže a Vrbice opravdu stojí na velikém kopci, o tom vědí všichni, kdo už ji navštívili a přesvědčili se i ti, kdo jsou tu dnes poprvé. Děvčata doprovodila a úplný úvod se postarala cimbalová muzika Lália z Velkých Bílovic. A teda tak to vypadá, že dnes tady bude víc bílovčáků než vrbečáků, skoro. Protože ještě nás čeká Marie Kachyňová, která je taky bílovčanka. Ona se sice narodila na Vrbici, ale delší čas už žije v Bílovicích. A přispěje svým programem, svým čtením a ještě má taky pro vás překvapení. Ale vraťme se k cimbálové muzice Lália. Její historie se píše od roku 1986. Prvním primášem byl Stanislav Polák, z jehož popudu vznikl i název cimbálky. Současným primášem muziky je Martin Čech. A Lália doprovodí zpěváky i při dalších písničkách a zahraje nám nakonec na besedě u cimbálu. A kdo přijal na dnešní večer pozvání, mimo domácích zpěváků uvidíme a uslyšíme mužský sbor ze Vnorov, mám říct ze Znorov, z Archlebova, z Kozojídek a nakonec mužáky z Lanžhota. Projdeme tak vlastně celé Slovácko, od Hanáckého přes Dolňácko. A teď teda nevím, jestli ty Kozojídky už je to Horňácko, to mě pak řeknou. A skončíme na Podluží. Není, dobře. Ale teď už předávám slovo panu starostovi obce Vrbice Vlastimilu Bařinovi, aby dnešní večer oficiálně zahájil. Dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás po 6. přivítal zde na Vrbici za kulturním domem při akci Mužáci Vrbice. Jsem rád, že se tato akce podařila i přes veškeré problémy, které nám dělá počasí. Samozřejmě, že máme připravenou i mokrou verzi, která by byla v kulturním sále. Já nebudu zdržovat nějakým slovem tady dlouhým, protože, jak vidíme, tady od Bořetic se na nás už něco dívá. A popřeji vám krásné prožití dnešního večera tady na Vrbici a ať slyšíte samé krásné písničky. Děkuji za pozornost. Tak, jak představit naše domácí mužáky, když je všichni dobře známe? Ale pro ty, co zapomněli, nebo dnes přijeli poprvní, zopakuji. Sbor mužáci z Vrbice byl založený 1. října 2003 a je občanským sdružením. Vznikl z potřeby zaspívat si a doplňovat zpěvem různé tradiční akce v obci. Zpívají při svěcení vína, zarážení hory, na předhodovém zpívání, ještě byly 4 týdny dohodů a zúčastňují se přehlídek pěveckých sborů v okolních i vzdálenějších obcích.
A co nám zaspívají? První píseň má název Zavolala moja milá. Prý je to stará vrbecká písnička, tak proto si ji Vašek vybral. A po ní bude překvapení. Pak vám ještě zaspívají písničku Ej Mája, Vysoko zornička, Široký járeček a Brodil Jano koně. Vznikla tato starodávná pěsnička. Když si kdysi vrbečtí chlapci chtěli najít děvčicu, nastrojili se do kroja, poprosili rodiče o pár korunek a šli k muzice. Ta byla vždycky v nedělu v hospodě, nebo aj ve stodole na mlatě. Děvčata v bílých vyšívaných sukňách a naškrobených rukávcách stáli kolem sálu, a chlapci v prostředku kruhu zpívali a pokukovali po nich.
Jak udeřil bubeník do bubna, každý tu, která se mu líbila, vzal dokola. Když v sobě našli zalíbení, doprovázel Šohaj děvčicu od muziky dom. Často za ňou potom chodil pod okénko a mnohdy aj do komůrky. Nesměli o tom ale vědět rodiče, to by bylo zle. Když tam Šohajka zachopili tatíček, nedopadlo to pro něho dobře. Zvlášť, když měli pro dceru vybraného vhodnějšího ženicha. Jak měla děvčica namluvenýho, toho svýho, hlídala si ho, aby se za druhýma neohlídal. Jenže často jí to nebylo nic platné. To víte, mládí, dnes se mu líbí jedna, zítra druhá. To bývalo potom v komůrce plaču pro nešťastnou lásku. A když zas takový přelétavý Šohajek došel v sobotu pod okénko, přivítala ho děvčica. Ale ne hubienku, třeba aj polénkem. Nevyplácá se chodit zároveň po dvě okénka. Hey, Maya!
Já bych poprosila Vaška Hasíka, vedoucího, aby ještě přišel sem chvilku, aby neutekl. Já půjdu sem. Dobrý večer. Já půjdu sem a zeptala bych se Vaška, kde jste, kde se vám teď naposledy dobře zpívalo? Už slyším na pobědu ve sklepě, ale teď... Ve sklepě taky, ale v sobotu třeba, kde sobotu. Jste zpívali? My jsme zpívali v sobotu v Šardicích. Zpívalo se nám pěkně, trošku jsme díl čekali a bylo teda... veliký párno, teplo, ale bylo to tam pěkné, tak by měli první ročník festivalu a myslím si, že to bylo v pohodě. Akorát potom, jak jsme jeli domů zpátky, veliká bouřka nás chytla, tak jsme byli rádi, že jsme tu vrbicu našli, ale našli jsme ho. Potně, byla tma. No. Až do rána potom. Až do rána. A co vás čeká? Co nás čeká momentálně, tak až končíme dneska, tak máme nabídku ještě ve Vlčinově zpívat u sklepů. No a potom zarážání hory po vodech a uvidíme. Možná, jestli to všechno dobře dopadne, tak natáčení vánočního pořadu s Jožkou Šmukařem, vánoční zpívání. Jak bylo loni, takže jestli to dobře dopadne, tak na Vánoce na ČT1 by to mělo být tentokrát. Myslím, že 25. kolem poledne měli zpívat dvě písničky. Děkuju. Přichystají se nám v Norovi. Nevěděla jsem o nich vůbec nic, ale něco mě tu řekli. Soubor se jmenuje Spinek a vznikl v roce 1987 a mají i ženský sbor. Ten tu teda dnes není, dnes jsou to jenom chlapi. A měli i taneční složku a měli dokonce i cymbálovou muziku. Teď už asi teda nemají. Ale oni byli i v zahraničí, byli ve Francii, v Belgii a v Holandsku. A prej aj na Slovensku. Pořádají přehlídky a v létě slavnosti s názvem Na mlatě. Je to humor v písni, v tanci i v práci. Vedoucím souboru je Jan Smutný. Není smutný a zaspívají nám písničky Na Znorovském poli, Pije Jura, pije Jan a potom dva verbuňky. Podává ta moja gánka,
jsme nebyli, nebyli. Však jsme z jednej dětiny, dědiny. Dobře žijem, dobře žijem, dobrého mamána, dobrého mamána. Odvedmo je do půlnoci, a já až do rána, a já až do rána. Jací tací, jací tací, chlapci z norobjací, chlapci z norobjací. Dali sobě zahermovat, nedali vojáci, nedali vojáci. Píme, chlapci, píme víno, vojenka teče mimo. Ona sa pít nehodí, žaběka po ní chodí, až za vína napije. Oh.
já bych chtěla poděkovat sboru Spinek z Vnorov a tady od nás něco dostanou. A s další písničkou se nám představí Dáša a Marcela. Vlastně oni to budou teďka dvě, Slunko nízko a Smutný večer. Oh,
Marcelku bych si tu teda chvilku nechala. Já bych se jí ráda něco zeptala. Ona je vlastně profesionální zpěvačka už dneska, ale já vím, že byla učitelka mateřské školy. Jak dlouho jsi učila? Já to už se ani přesně nepamatuju, ale... Jestli vůbec teda. Ano, učila jsem, ale asi tak celkem asi tak 3 roky, jo? Řekla. Jo, tak jo. A vrátila by se ještě učit mrňata? Já... Určitě, kdyby někdy třeba na to přijde ještě příležitost, jo? Já mám děti strašně ráda, tak oni mě teda si myslím taky měli rádi. A jak ses dostala do Prahy? Tak začalo to tak, že já jsem už začala studovat konzervatoř v Praze a to už byla vlastně logická cesta tam zůstat a věnovat se tomu profesionálně. A zpíváš kde? Zpívám... Teď je na mateřské. Ano, teďka mám malou holčičku, se kterou jsem doma, ale zpěvu se věnuju i když jsem na mateřské, takže zpívám s různými orchestry, ať už je to Pražský komorní orchestr, nebo filharmonie, nebo i s Berlínskou filharmonií. Takže jsou to... Vybírám si takový akce, abych mohla většinu času být doma a jenom čas od času udělat nějaký pěkný koncert. Jo, dobře. Takže cestuješ i do zahraničí. Ano, to jsem... A kde jsi byla? Procestovala jsem hodně, teda Evropu, musím říct. I teda už dnes už i Ameriku a Kanadu. Ale Izrael, Německo, Francie, hodně Španělsko. Víceméně se ani nespomenu, protože to bylo všude asi. Ale určitě se ráda vracíš sem, že? Ano, strašně. Mám ráda strašně lidové písničky pořád, protože na nich jsem vyrostla, na nich jsem se naučila zpívat. No, a co dál? No, pořád se míním věnovat zpěvu a stát se světoznámou zpěvačkou. Děkuju, přeju úspěch. Máme tady další sbor, a to je sbor Archlebova. Tak pojďte, chlapci. Mužský pěvecký sbor v Archlebově vznikl v roce 1999, kdy poprvé vystoupil na oslavách 650. výročí Archlebova a jeho první písemné zmínky v kronikách. Poprvé vystoupil i na Slováckém roku v Kyjově. Základem byli muži z chrámového sboru a pak se k ním přidávali další, kteří měli také rádi lidovou písničku. Tradice pěveckého zpívání však začíná v Archlebově už v roce 1892, kdy byl v Archlebově založen čtenářský a pěvecký spolek. Nejlepších výsledků sbor dosáhl v letech 1920 až 1938, kdy dokázali šířit mezi lid národní a lidové písně, ale i nastudovat několik opere. Sbor vystupoval na místních společenských akcích, ale také v Krumvíři na kraji Bezestínu, na Slováckém roku v Kyjově a ve Strážnici. Repertoár sboru tvoří písničky z Podluží, Horňácka, Kyjovska, z Hanáckého Slovácka, ale také místní z Archlebova. V současné době má sbor 16 členů a vedoucím je Tomáš Hořava.
nevím, jestli to ví. A zaspívají nám písničky Skázala mě Násedlovská, Na Věterskej věži, Ty archlebský kostelíčku, Poslouchajte kamarádi a Pozdní večery. Ty archlebský kostelíčku, stojíš na pěkném kopečku, stojíš na pěkném kopečku. Vychází z tebe páni, majo vlasy kučera. Yeah.
dáme si tam nálež červeného vína. Taky něco na památku. Je možno představit si naši krajinu bez vinohradů, bez voňavých řádků muškátů a veltrínů, buclatých modrých portugalů a kořenitých frankovek a vavřinců.
Je možné kráčet moravskou krajinou a nepotkávat strýce v modré zástěře, jen tak ledabile uvázanou kolem pasu a zastrčenou za odraný opasek. Nevidět tetičky v šátku zavázaném na peřinku a staženým do čela proti všudy žhnoucím paprskům sluníčka. Před ním se ve vinohradě neschováte. Od jara do podzimu spaluje naši jihomoravskou krajinu. Proto ve vinohradě stojí sem tam ořešák, višně či meruňka. Oáza. I když už stařeček říkávali, že pod ořech se nesedá, jeho stín je příliš chladný i v horkém létě. A to je pro rozpálené tělo jed. Taková meruňka či višeň a rybís, ty dodají tělu stín i kyselkavé osvěžení. Vždycky jsem si říkala, že by hrozny měly zrát i během roku, a ne až kdysi cosi na podzim. Člověk by kopal nebo smítal a pěkně zrnečka uzobával. Za to podzim ve vinohradě, odměna pro vinaře za všecky ty mozoly, propocené košele a ohnutá záda. A když potom vypresuje první úrodu a sladkou šťávu promne na jazyku, rázem všecka práce i útrapy jsou zapomenuty. A nastane druhá, ještě voňavější část roku, práce ve sklepě. Neboť stejně jako krášlí vinohrady naši moravskou zem, tak naše vesnice jsou protkány bílými štíty vinných sklepů. Jejich útroby skrývají cenné poklady zlatě i rubínově zbarvené. Tyto poklady je nutno opečovávat a chovat, mazlit se s nimi a také ochutnávat. Nalít do skleničky, až zahraje barvou slunečních drahokamů. Vždyť stejně jako oni byli v potu tváře vydolovány, z úrodné země barvou i chutí obdařeny a lidskou práci posvěcený. Tak já bych poprosila sbor Malina z Kozojídek, aby nastoupili. Tak, vznik mužského pěveckého sboru Malina se datuje od roku 1988, když v pořadu okolo Strážnice vystoupil sbor poprvé. Po krátké odmlce byla činnost obnovena v roce 1998. Od tohoto roku se sbor schází pravidelně, zúčastňuje se přehlídek a sám je organizuje, účinkuje na akcích v okolí, neobejde se bez něj žádná kulturní a společenská událost v obci. Jako správný sbor má Malina svého uměleckého vedoucího. Pokladníka. To nevím, kdo je. Manažera, mluvčího, sklepmistra a tady mám napsaný komoráše. Co to je? Zásobovač. Aha. A dokonce prezidenta. Prezident má dovolenou. Má dovolenou, no, tak ten se má. Ano. Podle toho, jak zpěvákům chutná víno, by se sbor měl spíš jmenovat Hrozen, Réva či Burčák. Píše se v propagačním materiálu, já ho tady mám, to jsem z něho opisovala, takže to tam mají napsané. Mužský sbor Malina zpívá rád a všude. Na pouti v kostele, na regionálních slavnostech, výročí kamarádů nebo na přehlídkách. No a já teda jsem si tam našla, že ty Kozojídky, někdo se mě ptal, kde to vlastně je, tak jsem si to musela najít a zjistila jsem, že to má 440 obyvatel, ale teda je tady zpěváků a to měl ještě dojet i ženský sbor. A proč nedojeli? Pojďte nám to říct. To je zajímavé, mužský sbor se jmenuje Malina. A ženský sbor, představte si, že se jmenuje Jahoda. A oni nedojeli proto, protože mají, to já tady vysvětlím potom za chvíli. Tak vám předávám slovo. Je, už? Ne,
Na zpívání, nebo jestli chcete zrovna. Já myslím, že je to kecání. Dobrý večer, prosím vás. Mužský sbor Malina z Kozujdek je velmi poctěn tím, že nás tady mužáci z Vrbice pozvali a že nám umožnili zaspívat v tak krásném prostředí a v tak krásném areálu. Jestli to zaspíváme dobře, to nevím, protože jak na potvoru nás bývá 14 a teď nás opravdu dost chybí. A to je tím, že členové toho mužského sboru dneska jsou na 50, 60 a 70. A ten pán prezident potvora dostal příkaz na služební cestu, od své manželka je v Turecku. Takže, ale snad se nám podaří zaspívat. No a ještě bych chtěl jednu věc, tady na začátku, když to tady paní uváděla, říkala, že jsme z Hornácka, nebo kde je to Hornácko. My jsme ze Strážnického Dolňácka, ale pozor, ty Horňáky tady zastupují dva. Tento nejmenší, to jsou já. A ten největší, vidíte ho tam? To je on. Takže i dvou Horňáků tady máme. No a za co vám zaspíváme? Bohužel, první pěsnička se bude jmenovat, že svítilo slunečko, no to jsme si mysleli, že bude zpívat na poetně. Ale ono, že je pod mrakem, tak nevadí. Tak bude první svítilo slunečko a ty ostatní vám nebudu vykládat, však to vlastně uslíš, učujete. Mějte se a zpívajte s námi. Svítilo slunečko na pravé poledne, o půlnoci měsíče. Svítilo slunečko na pravé poledne, o půlnoci měsíče. Ale mě je horší k mojej najmilejší, zarůstá mě koníček. Ale mě je horší k mojej najmilejší, zarůstá.
Hamrek šumárnička, kamená stolička, bere na ní šaty, moja galáčka, bere na ní šaty, moja galáčka. Zdaleka já poznám moju galáčku, červený šatek má modrou zastěvečku, červený šatek má modrou zastěvečku. Zdaleka já poznám, která je vydálka, se zadu je rovná, ze předu hrbáta, se zadu je rovná, ze předu hrbáta. Sousedová stěna bývá, sousedová stěna bývá, líčivaju moja míla, líči, líči, poličuje, líči, líči, poličuje, čo aj za ňu poskakuje. Co děla kača, co děla kača, trávě zelenej, pre te věneček, pre te věneček, zruže, červenej, až ho uplete, až ho uplete, komu, že ho dá, komu, že ho pěstičky Satočákovým pap. O lásce, o nevěře, jak milovala druhého. A myslíte, o čem bude ta poslední? O vojně. A také o té lásce vlastně. Ona s tím chlapem bude stejit na tu vojnu. Pojďme na to. Bude vojna, bude kdo nám na ňu půjde. Bude vojna, bude kdo nám na ňu půjde. Kéva, Sedlá byl
zdravíme a přejeme další úspěchy ve vašem festivalu. Tak a teď je tady to překvapení, protože Maruna Kachyňová neumí jenom skládat krásné věci literární a pěkně je přečíst, ale ona umí taky zpívat, takže teďka bude zpívat s Dášou.
To byly děvčata Kachyňovi, všechny tři. Teď jsem se tady nechala Dášu, protože já taky chci vyspat. Ona teda zmrzne, než se něco dozvíte, ale protože ale je tady, na boso. Mně je tady na pódiu hrozně teplo, tam vedle je hrozně zima. Tady se zahřívá, že? Takže já se zeptám, ty jsi taky kolegyňka, taky učitelka mateřské školy, jak dlouho ty jsi učila? No, já jsem taky původně vystudovala střední pedagogickou školu a učila jsem ve školce všeho všudy necelý dva roky, takže nic moc. Ale učíš dál teda větší děti? Učím větší děti v Bílovicích na základní umělecké škole. No, víme, známe tě, protože zpívala hodně, tady jsi známá. A co teďka děláš teda? Jak pokračuješ? Co zpíváš? S kým zpíváš? No, kromě učení, kromě toho, že učím solový zpěv, komorní zpěv, sborový zpěv, hudební nauku a klavír, tak kromě toho zpívám taky vážnou muziku, možná z naše trio Muzika Anime dobře znáte. No a pak mám další trio, jmenujeme se Erbum a hrajeme v podstatě od Bacha po Vlacha, takže i hodně tady na Vrbici. No a býváš vůbec doma? Ne. No právě, tolik činností, já myslím, že to už ani moc nestíháš. Co na to rodina? Možná byste se mohli zeptat mého manžela, sedí tam vzadu. Ale asi to trpí, že? A je rád, že tě má. On mě to toleruje. Já jsem mu to totiž hned na začátku řekla, že se s tím prostě musí nějak smířit, že zpívání je moje všecko a že se toho nikdy nevzdám. Tak to má být. A my teda, než nám zmrznou děvčata, jak bych pozvala ještě i Marcelku. My se s nima rozloučíme, protože oni se musí jít oblíct, protože opravdu je to hrozný tady. To je na boso. My vám děkujeme a přejeme vám hodně úspěchů. Já ještě musím říct, že tam byly cítit ty vrbecké kořeny. Já jsem to teda cítil, ne? A máme tady poslední sbor dnešního večera, a to jsou mužáci z Lanžhota. Vedoucím je Ludvík Prajka, ten je taky na dovolené, ale nevadí, protože jsou tady ostatní. Mužáci z Lanžhota je docela slavný sbor. Vydali už tři hudební nosiče, které se jmenují Kam dojedu Lanžhotčané, Ta Lanžhotská Mája Tenka a Bubnuju nám Chlapci čujte. Víc nic už jsem se o nich ale nikde nedočetla. Takže já nevím, já máte tady nějakého mluvčího, kdo by nám řekl, co a jak? Já nejsem mluvčí, protože pan vedoucí je v Řecku. Já nevím, co tam dělá, jestli tam Vacino nebo Draho. Ale jako dal mi to jako na starost, protože já jsem zástupce, jo. Že tady máme hasičů, policajtů, ajzelponějáků, takže to se pořád mění, jako. Ale jako věc o sboru by vám daleko řekl náš nejstarší dvorní skladatel, pan Josef Uher. Pan inženýr Josef Uher. Ještě se omocím, jestli nestudoval náhodou v Plzni. Co vás řekl, já si ani na inženýra, ani na toho skladatela nepotrpím, no ale co se týká sboru, tak zpíváme od 97. roku a prakticky s přerušením jsme nástupci našich otců, kteří zpívávali jak za první republiky, tak aj potom teda jako po frontě, protože teda jako za rajchu se nespívalo, no a tak potom po frontě teda jako a zpívávali skutečně teda jako pěkně. No a
my se snažíme tedy jako, aby jsme aspoň trošku tedy jako jich dohnali. Tak jo. Já ještě, když mám tu příležitost, tak já musím poděkovat panovi starostovi Vrbice, protože já se tady mýho spolubojovníka z vojny, já vím, že to tomu nějak nepatří, ale musím před tím fórem jako tady, byl to nějaký Franta Fedrich, roční 49, já jsem malý, ale on byl ještě hlavu mladší, menší, pardon, no, ten alkohol divá diví, že? My už jsme tady 4 hodiny. A prostě mě zjistil kontakt něho, já jsem dokonce čuju, že nežije, to znamená, že bude žít ještě 100 roků, když ještě žije, jako jo, je v Bratislavě, to je jedno, to je v pořádku, on hrával fotbal dokonce, jako, takže já jim velice děkuju, protože s takovou ochotou se malý člověk setká, když někam na telefonu, aby zjistili kontakt, nebo tak jako. Ale když jsem to vzpomněl, ten Franta byl opravdu hodný kluk, doufám, že to tak všetci vrbičáci hodní, jako, je to veliký charakter, opravdu. A no vidíte, ne? Jenom pochválíš a už je to dobré. Jako. A já se také, jako my tam máme mezi sebou obrovské osobnosti tady, jako, já bych to měl jmenovat, ale nebudu. Jako. Ale já zrovna také patřím mezi nich, protože ten Franta hrával fotbal za Vrbicu kedysi. Jako. A já jsem také hrával fotbal za Lanžot. Takže jsou významná osobnost. A já jsem sice hrál jenom za B dorost, ale náš pan farář se u nás čil, on hrával také fotbal. A tak jsem mu říkal, duchovní oče, víte, jak je fotbal nebezpečný? A takže každý sport je nebezpečný, jako ne, že hokej a takové, jako, ale fotbal ten je nejhorší. A říkal, proč? Říkal, já mám od fotbalu prostatu jsem chytil, jako. A že, jak prostatu, no. Říkám, protože já jsem furt seděl na lavičce. Tak ještě jedenkrát děkujem. No, jestli to nepokazíme, doufám, že ne, tak mějte za krásně a hodněkrát ještě děkuju. Mám krásné vzpomínky na Vrbicu, ale nejhorší je, že já si vždycky pamatuju, jak jsem dojel, ale jak jsem odejel, to už si nepamatuju.
Rimášu, čili je Kačena nebo Husa? Kačena. Kačena. Yeah.
není veselo. Já se ptám, jestli viděli Lanžot z vrchu, protože před týdnem v Šardicách jsem jim sliboval, že se podívají z vrchu, uvidí do Lanžot, oni mě nevěřili. Já se jim ptám, jestli to viděli. Viděli jste Lanžot? Ano, viděli. To má zahřelou srdíčka, že? Viděli a moja byla ve Vinohradě. Já děkuju a já to nikomu nedám. Ráda bych zpívala o krajině mého domova ne jednu, ale na sta písní. Ať píseň se jak voda živá nad tím krajem mým rozezní. Ráda bych zpívala o slunci, jenž hřeje tuto zem. O růžích, jež na jaře tu všecky meze zdobí. O víně, jež nám vinohrady rodí. O lidech, jímž je náš kraj domovem. Ráda bych zpívala o touze navrátit své mládí. O líčkách, jež do krásy rozkvetla. Ta píseň jak květ heřmánku voní při cestě, která domů vždy vedla. V tom zpěvu se mi splní všechna přání, při něm se vrací tisíc vzpomínek. Píseň je vším, je láskou mě i darem, v ní ukrytý je pro mě celý svět. A tak se nám přiblížil závěr dnešního večera. Proto bych chtěla pozvat všechny zúčastněné sbory sem na jeviště, aby jsme si společně zaspívali písničky. Budou to písničky, v dobrém jsme se sešli a zpívali mužáci. Ještě za pozdní chvílečku. Samozřejmě musíme poděkovat našim dámám, které nás celý večer krásně provázely. Je to paní Bohumila Bařinová. Až tradičně paní Marie Kachyňová. Tak. No a na závěr ještě bych poděkoval, než tam chlapi nastoupí, pomohli možnou chlapi nastupovat. Vám všem samozřejmě, že jste přišli, že jste nás podpořili. Takový počasí trošku na hraně, ale zaplať pánbůh, že tak dopadlo a těším se, že když to dobře dopadne, že se zase ještě setkáme. Dobrou noc, děkujeme. Ještě musím vyseknout velikou pochvalu muzikantům, protože to byla špica prostě. Kluci, výborně.